Co nebo kdo je dobrý táta? Jaká je role muže ve výchově dětí? Jak zůstat tátou i přes rozpad partnerství? Co můžou udělat zaměstnavatelé proto, aby mohli mít nejen dobré mámy, ale i dobré táty? A jak se dobrým tátou můžu stát já? Zajímají vás odpovědi na tyto a podobné otázky? Pak se zaposlouchejte do rozhovoru nejen pro táty. Podcastu s hosty se silnými životními a pracovními příběhy. Věřím, že díky nim načerpáte inspiraci pro zvládnutí i vašich výzev, a to jak soukromých, tak i pracovních. Dobří tátové existují a může jim být každý muž. Dobrý den, vážení posluchači. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Dobrý táta, rozhovory nejen pro táty. Mým dnešním hostem je pan Pavel Hrstka, který je jeden ze tří spolumajitelů, řekněme, progresivní české firmy Citizen, která vyrábí a prodává trička, která se nespotí a nepolijou kafem a podobně, tak velmi amatérsky to asi řeknu, ale je to jediná, myslím si, jediní jste na světě, kteří to dělají. A já jsem se dostal k Pavlovi tak, že měli nějaký rozhovor na iDnes a já jsem si tam dočetl v medailonku všech tří majitelů, že se hrdě hlásili k tomu, že jsou tátové, tak jsem ho oslovil. A i když prvně pochyboval o tom, co vlastně mám v podcastu dělat, tak musím říct, že z toho, když jsme měli to antré před podcastem, tak myslím, že jsme na správném místě. Takže Pavle, dobrý den. Dobrý den. Já jsem snad to uvedl správně, kromě toho ještě dodám, že jste tátou dvou synů. Je to tak? Ano, mám dva kluky. Dva kluky, super. Tak já si začnu první otázkou, která se týká toho, že jste tři majitelé, tři chlapy, tři tátové, kteří mají své děti. Jaké to je? Setkáváte se rodiny, rozumí si, máte team buildingy rodinné, máte to ještě postaveno na hlubší bázi, než jenom potkání se na meetingu. Dovedu si to tak představit správně? Těžká otázka hnedka na začátek. Tak to bývá. Ano, vlastně já mám dva kluky, Martin má tři kluky, Arenda má holku a kluka, takže dětí máme dostatek. Nám to nějakým způsobem funguje, jako majitelům. Říkáme, tři kamarádi s Chrudimi něco vymysleli. Samozřejmě občas nás to dožene, takže se dokážeme pohádat. No a teď k těm rodinám, takže jste pochopili, že tam je klučičí převaha. Máme tam pouze jednu holku. V podstatě všichni kluci kupují nějaký fotbal, takže to je silný spojovací prvek a je to neuvěřitelně uklidňující, ulevující to, že ty vztahy jsou funkční a nerozumíme se jenom jako majitele firmy, ale i ty naše drahé polovičky a děti. Mm-hmm. No, když jsem představil tu vaši firmu, tak dá se říct, že je to startup, něco jste začali budovat od začátku a dá se říct, že vy všichni tři máte majitelé takovou povahu, že jste takový dobrodruzi nebo i se lišíte povahama majitele? Lišíme, teď si musím uvědomit, jak na tenkým ledě budu. Ne, v tomhle tom se skvěle nějakým způsobem rozumíme, jo, a doplňujeme se, takže já jsem asi ten nejvíc adrenalinový, proto mám rád hory a mám rád vlastně trošku strach ve svém životě. Rád vystupuji z té své komfortní zóny až do úrovně strachu, protože pak mě to vybičuje k těm top výkonům. Takže já bych nejradši letěl na Mars, ale kluci mě furt jako držejí takhle na otěžích a říká Pavle, ne, ne, zpomal, zpomal. Oni jsou ty introverti, já jsem asi víc ten extrovert. Renda je technolog, Martin má za sebou finance, abych doplnil, a já nějak rozumím e-commerce, marketingu a mám rád obchod. Já se ptám proto, protože by mě zajímalo, když na to jdeme trošičku od konce, tak jestli kromě fotbalu třeba vás spojuje i to, že třeba jsou i nějaké hodnoty,
řekněme, z toho biznesu, které třeba předáváte, a teďka budeme už mluvit o vás, ať necháme kolegy v klidu, jestli jsou to nějaké hodnoty, které předáváte svým klukům, to znamená nějaký trošku adrenalin, výzvy a tak dál. No, ten adrenalin opatrně, protože já mám nějak děti s určitýma zdravotníma problémama se srdíčkem, takže tam jsme nějakým způsobem limitovaní, ale určitě ano. A teďka ještě doplním, že teda mám kluky 15 a 11 let, teďka čerstvě, tak začínají být v těch letech a hrozně si toho vážím, že se mnou chtějí trávit ten čas a možná handlivě já říkám, děti jsou pro mě takový malý opičky a dělají, vlastně se opakujou o to na základě toho, co vidějí, takže třeba ten starší syn Adam najednou cítím, že chce dělat to, co dělá táta. Jo, najednou chce jít se mnou na kolo, najednou chce prostě, protože lezu po horách teďko ve mně na hory, já to chci taky zažít. Takže si to teďka neuvěřitelně užívám. Myslím si, že jim to úplně cíleně nepředávám, abych jako měl nějakou strategii a plán, jak už hnedka od malička budu drillovat ty děti. Já si za sebe myslím, on jim ten život neuteče a já bych chtěl, aby měli hezký dětství. Takže jako za každou cenu, prostě, že už ani v 10 letech musí mít druhou státnici ze státního a nějakého jazyka a musí umět tadyhle 35 nějakých věcí, protože život je těžký, tohle já úplně neuznávám. Mm-hmm. Rozumím. A já jsem to asi tak myslel spíš, že to je takovým přirozeným vzorem, než abyste je někam tlačil, takže já věřím v to, že díky nějakým základům, které jste postavil v tom vztahu, tak teďka můžou být, jako kdyby ty opičky, oni to kluci budou poslouchat, řeknou táto, nejsme opičky, ale znamená to, že napodobují toho tátu v tom, jaký je, protože jim je to blízké. Jo? Je to... Jo. Slyším z toho, jak to povídáte, takže je to příjemný pocit, že jste jim tím vzorem v podstatě. Ano, za mě to je, nebo jak, z jaké strany to vzít, že? Tak já jsem jako žádnou učební obor na pozici táta neabsolvoval, takže jsem si vzal nějaký prostě vzorce chování od svých rodičů, rodiče si to vzali od mé babičky, tak si předáváme nějaké návyky z generace na generaci. A pro mě jedna asi z důležitých věcí je právě být dobrým vzorem pro své děti. Uh-huh. A jaké jsou tam nějaké ty aspekty, kdybyste to měl dát do odrážek, co jsou ty dobré vzory? My když jsme se bavili v té přípravě, tak jste říkal o tom, povídal jste o tom, jak je důležité mít velmi dobrý vztah se svojí ženou. To každopádně. Já jsem ještě v naší přípravě vlastně mluvil o tom, že já jsem ženatý od roku 2000 a měli jsme svatbu v kostele a náš farář, nějaký Olda Kučera, nás prováděl naukou, která je vlastně povinná, a on nám vštěpoval všech těch 10 lekcí do hlavy hlášku, která zněla: Pavle, děti jsou vedlejším produktem vašeho vztahu. Já jsem mu říkal, Oldo, co blázníš? Teď já jsem Husákovo dítě, kde furt nám naopak tloukli do hlavy rodina, základ státu, prostě děti, co nejvíc a tak dále. A zpětně musím říct, že to tak je, a ještě doplním, proč to tak bylo postavené, je, že on říkal, věnuj maximum energie a na tvém prvním místě je vztah s tvojí milovanou ženou. Mm-hmm. Což... A nikdy nedopušť, aby se tam dostali děti. Miluj je, udělej pro ně všechno, ale ty děti ti jednou odejdou z toho obejváku, z toho děcáku, najednou tam bude prázdno. A dneska ta vysoká rozvodovost může být i způsobena, na to nejsem odborník, tím, že najednou
kdy ty rodiny fungovaly na úrovni nějaké provozní komunikace. Hele, byl jsi na nákupu, kdo doveze dítě na kroužek, kdo z kroužku, kam pojedeme, támhle to. Ale vytrácí se ta energie věnovaná do toho vztahu. Někde jsem mi slyšel, že existuje nějaká fáze zamilovanosti, ta je možná rok, dva, těžko říct. A pak ten vztah přechází do projektu. Jo? A v projektu já říkám shit in, shit out. Takže když do toho dáte moc energie a moc dobrýho, tak z toho vznikne něco skvělého. A určitě nechcete, aby projekt skončil, aby měl nějaký deadline. Ne, takže se snažíme vlastně společně na tom vztahu pracovat, hodně komunikovat, vztahy jsou v komunikaci, takže neřeknu žádné moudro. Jednou za čas míváme společné sezení, kdy otvíráme nějakým způsobem možná i pandořiny skřínky, kdy se snažíme pojmenovávat věci, které nám třeba vadí, nebo se začínáme ubírat směrem, kde tomu druhému se to nelíbí. A zkoušíme to vydiskutovávat, protože zase jsem někde čet a rád se vzdělávám, že vlastně to největší trauma, co nás štve v tom životě, jsou ty nevydiskutované kompromisy. To znamená, že to neotevřete a neuděláte dohodu s tím druhým. Jo. Takže se snažíme o tomhle bavit. Neděláme to úplně dlouho, když jsme spolu těch vlastně 23 let. A bylo hrozně zajímavé, když jsme to začali dělat, tak i když mám vedle sebe milovanou ženu, je to moje nejbližší osoba ve svém životě, tak máte obavu leckdy otevřít některé téma. A přitom je to nejbližší člověk ve vašem životě a já jsem měl strach říct, co se mi nelíbí. A pak to najednou ze mě vyšlo, bohužel jsem si musel dát několik skleníček červeného, aby tam přišla nějaká odvaha. A žena mě na to říká, to je pitomost. Proč to dávno neotevřel? A já říkám, no protože jsem myslel, že to je prostě úplně šílený. A má manželka se potom přiznala, že to měla vlastně úplně stejně. Takže my se snažíme na tom vztahu prostě pracovat, komunikovat, otevírat ty nespokojenostní oblasti. A to je asi celý. A já samozřejmě to možná znělo jako, jak jste říkal, drsně, děti jsou vedlejší produkt té vaší lásky, ale vy jim vlastně předáváte hodnoty, že jo, nějakým způsobem, protože když vidí u vás, jakým způsobem se chováte a komunikujete se svojí manželkou, tak asi se dá předpokládat, když jsou ty opičky, protože napodobujou bez opiček, tak si to asi odnesou do života. A takže to zase jako úplně tak vedlejší produkt není. Ne, ono to zní samozřejmě hanlivě. A jak jsem pak asi doplnil, hele, milujme je, jako asi rozmazlujme je v rámci nějakých možností. On ten život s nima je krásný, jo. Takže jenom opravdu na tom nějakým žebříčku od péče toho malého krásného miminka nezapomínejme, že to celé začalo někde, ale úplně jinde. A takže nedopustme, aby ten vztah s tou osobou toho našeho života najednou ztrácel na tom pořadí. Jasně. No a ono, když máme 50% rozvodovost a potom se rozvedeme, nezbyde nám nic jiného než ty děti, tak ono je to potom takový zahořklý jako život. Že jo? Vy jste říkal, že spoustu těch manželství se asi rozvede kvůli tomu, že vlastně přišli o to, co měli mezi sebou. A ono vlastně i ty děti přesně do toho častokrát jako vstupují. Máme děti, takže vlastně nepotřebujeme nic jiného a odejdou a nazdar. A teď na sebe koukáme a sledujeme seriály v televizi, nějakou nejmenuju, tak nebo si kupujeme nějaké zajímavé časopisy, takže nebo noviny. Tak co ještě dalšího třeba, ač podvědomně, předáváte svým dětem?
Jak jsem říkal, chci být vzorem, chci, aby viděli ty správné věci. To znamená, jak to říct diplomaticky, hele, dotýkám se své ženy, protože si myslím, že je správně, že do vztahu mají patřit doteky a projevy lásky. Takže chci, aby mý kluci viděli, jak se dá projevovat láska. Takže šahám manželce na zadek, prostě hladím ji na prsa, dotýkám se jí, dávám mi pusy, líbáme se před dětma. Žena se na to dlouho na mě zlobila, vždycky říkala, hele, tady jsou děti. A říkám, no právě, ať to viděj. Takhle se má chlap chovat. Nehádáme se, sice manželce to občas vadí, protože říká, do prdele ani pohádat se s tebou nemůžu. Protože já nějak jsem asi v životě víc kliděs a nevidím důvod, proč ztrácet energii v nějaké emoční rovině. Vlastně pojďme se o tom pobavit jako dva normální dospělí lidi, než na sebe křičet a bouchat dveřma. Samozřejmě i my máme spory, ale nechci, abych na děti křičel. Chci, aby děti viděli, já jsem i s tomu staršímu synovi říkám, hele, mě v životě bude stačit, když budeš se rozhodovat jenom na základě jedné věci. A to, abys v každý okamžik dokázal posoudit, jestli to je dobře nebo špatně. A to by měl být tvůj nějaký prostě životní azimut. Jo? Takže jo, doteky, chovat se slušně, pomáhat, rád vařím, takže najednou začal vařit 15-letý syn, takže věřím tomu, že to je možná díky tomu, že od malička vidí, že vařím. Snažím se ji uklízet, prostě jít nějakým příkladem, jak se chlap má chovat doma. Já rád kutím, takže zatahuji děti někdy úspěšně, někdy méně do toho, že spolu stavíme nějaké zahradní domky. Aby chlap prostě uměl dneska zatlout hřebík, aby uměl vyměnit žárovku, aby věděl, že fáze je vlevo a ne vpravo. A protože mně přijde, že dneska ty děti jsou hodně nešikovný. Nejsem odborník, takže nechci soudit, čím to je, ale nechci dopustit, aby to bylo u mých dětí takhle. No a je strašně zajímavé, že jste říkal, že se chcete chovat jako chlap a předávat jim ty hodnoty toho chlapa. Já si myslím, že tady si spousta lidí řeklo, no a co to znamená ta definice a možná si představilo, že to chlapství bylo, že sedím s tím krýglem u toho stolu a grgám a prdím a prostě v tom jsem chlap, že zakřičím a nenechám si, nebudu s nikým komunikovat a jediný mám pravdu. To si myslím, že je možná pro spoustu lidí vzorec chlap a vy tady popisujete, chlap je člověk, který miluje svoji ženu, který kutí, který předává hodnoty. To si myslím, že úplně spoustu lidí asi řeklo, aha, tak takhle to je, protože na začátku si možná řeklo, že sedíte v té hospodě. No tak každý to bude mít asi prostě posazený jinak. Hold prostě já nejsem ten mačo, který potřebuje dávat najevu nějakou moc a manželka bude chodit metr za mnou, aby věděla, kdo je tady pánem. Jo? Tak hele, někomu to vyhovuje, mně ne, já ve svém životě potřebuji mít parťáka, protože nechci být v životě na to sám. Předchozí vztah prostě před mojí manželkou vlastně jsem ukončil kvůli tomu, že jsem měl velmi submisivní přítelkyni v té době a nakonec zjistíte, že jste v tom životě na všechno sám. A já v životě potřebuji mít partnera, který mě dokáže v tom životě i posunout, když budu chtít slyšet nějaký názor, protože si ne vždycky musím vědět rady, tak aby mě řekla svůj názor, aby nejenom za mnou někde, jak slepička prostě běhala. To mě nevyhovuje, takže já jsem si to v životě zařídil takhle. Skvělá, skvělá. No a když to teďka vrátím zpátky do té firmy, tak vedete spoustu lidí ve vaší firmě. Dokážete říct, že předáváte ty hodnoty i do firmy? Tohle to nějaké vzory chování, komunikace a tak dále? Vy mě dáváte. No,
Tak pojďte, posluchači, mě bylo před měsícem nebo před dvěma měsíci 50, takže já jsem 73, takže už jsem v tom životě něco odžil, mám nějaké zkušenosti, které asi pomáhají tomu, že vlastně po 4 letech Citizen už možná není startupem, ale jsme někde nějaká firma se startupovou kulturou, takže mě spoustu těch činností přijde jako rutina už. Jo. Prostě to jedu. A pokud mě zaměstnanci dávají zpětnou vazbu, na kterou jsem se nenaučil ještě reagovat stylem, že jsem vzorem, že je zajímavý se mnou pracovat, že se mnou ty lidi posouvají, tak říkám, co to pláce, tedy je to tak jako normální. A vlastně nevím, jak na to mám reagovat, skoro se až stydím já za tu pochvalu, takže je to vlastně asi pochvala. Takže asi něco realizuju, ale na nevědomé úrovni. Takže nemáte jako nějakou nastavenou firemní kulturu, vlastníky, kde? My žijeme nějakou kulturu. A protože že, tak jsme začali 3, pak jsme měli prvního zaměstnance, druhého, třetího, pak najednou tam máte ty srdcaře, pak mícháte nováčky, kteří jsou v nějaké adaptační fázi. Myslíte si, že funguje ten přístup, a já jsem si taky myslel, hoďte ho do vody, on se, jak jestli je dobrý, tak se naučí plavat. Máme nějakou firemní kulturu, kterou žijeme, neřídíme ji. Chtěl bych v tomhle tomu tu firmu posouvat dál, protože z některých hodnot možná malinko vycouváváme s tou velikostí, protože najednou nás je 48 za ty 4 roky. Máte tam mnohem pestřejší mix těch lidí. Najednou se vám tam začínají míchat i vlastně lidi, kteří jsou možná trošku profesionálnější než ten srdcař amatér, a my to o sobě říkáme, že jsme vlastně banda amatérů, který to baví. No a jak to uzavřít, teď to není nuda. Chceme tu firemní kulturu víc jí pomoct k tomu, aby nás to bavilo a těšili jsme se do práce, protože já třeba malinko odbočím, jsem odpůrcem veškerých benefitů. Slovo nemám rád, máme ho zakázaný ve firmě, protože si nemyslím, že to souvisí s nějakou motivací. Vždycky zaměstnancovi řeknu, řekni mě koníček. No, já třeba včelařím, to je můj úplně největší kůň. Tak když dostanu stravenku, tak přece líp včelařit nebudu. Já se na benefity dívám, že jsou tady nějaký nástroj, jak vyplatit peníze jiným způsobem a v obou straně zajímavějíc, než když vám to hodím hnedka do mzdy. No, takže a teď jsem se ztratil v tom povídání, jak jsem se rozvážnil. O firemní kultuře jsme se bavili a jaký vlastně tady budujete. A pak jste říkal, že nesnážíte benefity. Ježiš, tak je motivujete jinak než benefity. Jo. Hele, pro mě je nejvyšší cíl to, aby mě dokázal zaměstnanec odpovědět na otázku, co potřebuješ pro to, abys miloval svoji práci. Já jsem zhruba, než jsme měli pozici HR, to znamená personalisty, tak jsem všechny ty lidi přijímal, měl jsem za sebou v rámci Citizenu možná 100-150 pohovorů a na tuhle otázku nikdo nedokázal odpovědět. Nikdo. Jo, oni začnou vám vymýšlet typu, aby mě dávala práce smysl. Hej, ok, no tak dobře, to je dobrý. Aby bylo nějaký hezký pracovní prostředí. Hej, dobře, no tak jako asi na jinou barvu kvůli vám malovat nebudu, ale budiš. Aby byl nějaký fajn kolektiv. Dobře, to je asi moje role a personalisty potom, aby jsme věděli, jestli zapadnete do té nějaké kultury, protože jak se říká v rána k ráně se dá rovný osy hledá. No a tím to končí. Jo, ale já chci víc. Já opravdu chci, jak říká třeba pan Milfight, přece musím vědět, kdy jsem v tom flow, kdy mě ta práce, co je to za činnost, která mě úplně nasaje, kdy
A tohle chci od těch lidí vědět a chci jim dát takové podmínky, aby milovali svoji práci, protože pak je to bez kompromisu. Jestli něco milujete, je to bez kompromisu. Mm-hmm. No tak ty si myslím, že jste pokládal zákeřné otázky, protože pokud jsme si prošli většina z nás českým školstvím, tak se nás nikdo neptal na to, co milujeme, takže to je asi náročné. A tohle máte třeba sám ze sebe, nebo někde z ciziny, kde jste k tomu přišel, kde jste k tomu takhle nasál, protože jak jmenujete pana Milfajta, nebo kdokoliv, kdo byl v cizině, tak častokrát se mu to přepne trošičku to myšlení, tak... Hele, tu otázku, ta je moje, si myslím, tu jsem se nikdy nenaučil, to, samozřejmě to flow je z nějaký komunikace, protože se pořád snažím nějakým způsobem vzdělávat a posouvat se dál, no. Takže to je od vás. A už potom později to někdo, třeba při ročním hodnocení, nevím, jestli máte, tam už to někdo dokázal jako najít to svoje flow u těch lidí? Ne, bolí to, ty lidi, a opravdu a nejsme k tomu vychovaný. Do školství bych se nepouštěl, protože tam jsem velmi kontroverzní. A nelíbí se mně v tuhle tu chvíli, jak to nějak tady válčíme. A on ten nováček v rámci nějakého zžívání vám na tohle nedokáže odpovědět úplně. Jo, to znamená, je to jako dlouhodobá cesta, můžeme to nazývat palivem, jo, co to palivo je toho člověka, které pracuje s tou motivací. Za mě možná motivace, já úplně nerad to slovo používám, možná je pro mě trošku zprofanovaný a našel jsem si tu svoji cestu v tom, že co musíš dělat v 8.15 v pondělí, ve 14.30 ve středu a v pátek ve 4 hodiny k tomu, abys miloval svoji práci, abys ráno, jakmile svěsíš nohy z postele, tak ses usmál a řekl, Ježíš, já se těším do práce. A tohle přece minimálně z 50% je ve vaší moci. O to ovlivňuje já to ovlivňuji. A chci, aby k tomuhle uvědomění došli i naši zaměstnanci a nechodili do práce jenom pro peníze a jen proto, že to je nějaký standard. Že? Protože pokud bychom žili někde v pralese, tak asi do práce nechodíme. Jídlo nám, všechno nám zajistí ta džungle a my se budeme možná věnovat něčemu jinému. No tak mluvíte o tady tohleto, asi Simon Sinek, začněte s proč. Já si myslím, že to víc než 50%, protože pokud se do té práce netěším, tak z té postele nemám vstávat. Samozřejmě dáno možnostmi, pokud musím uživit rodinu nebo jsem v nějaké životní situaci, ale tyhle, jestliže na té Maslowové pyramidě jsou tyhle ty základní věci pokryty, tak potom bych měl dělat to, co mě baví a měl bych ráno vyskočit z té postele a říkat, to je super. Těším se, že to udělám. A tím, že nejsme korporátní firma, tak my si vlastně můžeme dovolit, pokud nevím, máme holčinu na zákaznickém centru, ale chce to trošku kreativnější, no tak ji můžeme tady prostě nějakým způsobem dát nějaký díl ještě, který by normálně tam nezapadal, ale pokud ona to pro ní znamená to koření, tak to je skvělý. Jenom to na to musíme přijít. Takže když to zase vrátím k těm vašim synům v ideální situaci, tak byste chtěl pro ně nějaké to flow, aby dělali to, co je vlastně baví v tom životě, aby, jak jste říkal, v každý ten moment si dokázali říct, ano, to jsem se rozhodl správně s těma informacema, které v daný moment mám. Budu rád, když to takhle budou mít. Jak znova říkám, úplně zatím nechávám, aby si užívali to dětství, ten 11-letý to tak zatím asi má. U toho 15-letýho samozřejmě jsme v rámci nějaké puberty, takže ho nějakým způsobem směřuju, ale chci, aby si na to přišel prostě sám, aby to chápal. Jo, zatím bych rád, nebo jsem měl pokus, že ho třeba něco naučím z online marketingu a tak dále, ale zatím se to úplně nesetkává s nějakou brutální touhou. A jak jsem znova řekl na začátku, já si myslím, že těm dětem nic neuteče a
než je teďka směřovat, tak je pro mě důležitá nějaká všeobecná znalost, rozhled. Radši budu svých dětí preferovat, aby každý rok dělali jeden nějaký sport, aby to ochutnali, řekli, hele, zkusil jsem to a jdu dál. Takže jednak to tenhle přístup mám já, takže jsem vyzkoušel toho v životě moc a řeknu, dobře, nebaví mě to, jo, a u něčeho prostě zůstanu. Mm-hmm. No a vy jste zmiňoval několikrát ten svůj věk, my jsme hodně podobně věkově, mě 48, vám je 50, tak možná chytím tuhletu návnadu. Dá se říct, že v tom vašem životě se nějak třeba i měnil ten přístup k tomu životu, protože to, co mám naposloucháno, tak jste ji konzultoval ve více jak 500 firmách, jako byl jste mnoha úspěšných firmách a tak dál, do toho máte dva syny a tak dál, ale zároveň mě velmi překvapilo, když jsme se bavili na začátku, že vlastně jak máte hluboké hodnoty, co se týká rodiny a podobně. Vyvíjelo se to nějak v tom životě, dá se říct, nebo to tak prostě je pořád? Protože hledám tady toho muže, který chce letět na ten Mars a zároveň, řekněme, velmi důležitá ta rodina a tak dál. Jak to vlastně se kombinuje? Určitě se člověk vyvíjí, mění se. Jo. Jak jsem říkal, s ženou víme, že když jsme se spolu seznámili, tak jsme byli úplně jiní lidé. Já jsem byl větší magor, já jsem furt magor, ale teď jsem menší magor, než jsem byl předtím. A určitě tam bylo nějaký chlapský ego, touha po nějakém úspěchu. Je to zajímavý. Pro mě paradoxně nikdy v životě mě nic moc neříkali peníze. Jednou mě dokonce můj teďka, který ještě je furt mezi námi a mám teda oba dva rodiče a jsou pro mě inspirací, tak říkal, Pavle, víš, proč jsi úspěšný? A říkám, hele, já nevím, jestli jsem úspěšný. Uvědom si, jsi úspěšný. A říkám, dobře, jak jsem úspěšný. A co mě chci říct? Protože tobě jsou peníze jedno. To znamená, ty to všechno děláš, protože to miluješ. Babička ještě říkala, dělej věci na 120%, nebo se na to vyser. Takže já jsem v tomhle tom prostě extrémista. Takže jsem šel prostě úplně na kaši, dejme tomu do roku 2010, prostě 16 hodin denně. Bavilo mě to, moc věcí jsem se učil, zažil jsem si ten úspěch. A možná proto jsem dostal do toho života děti se srdeční vadou a to byl ten okamžik, který vám trošku skalibruje ty životní hodnoty. A i když tam nebyly peníze, jo, samozřejmě každý by mě nebo spoustu posluchačů řekne, dobře, Pavle, a kdybys neměl na máslo a na to, tak peníze jsou důležitý. Ono to, jak jste zmiňoval, máslo u pyramidu potřeb prostě nepřeperem, jo. Ale já se nepovažuji za bohatýho člověka, nejsem statusový, nepotřebuji drahý hodinky, nepotřebuji drahý velký auta, abych se cítil lepším člověkem. Takže já jsem hrozně nízkonákladový. Jo. Takže moje největší investice za poslední dva roky je do Merometu. Jinak já nic nepotřebuji pro svůj život. Takže tam mě to skalibrovalo a tam jako člověk jako pochopil, že ty vztahy jsou mnohem víc. A nejenom vztahy k manželce, ale mít čistý vztahy k rodičům. Užívat si to, dokud tady jsou. Mít vyladěný vztahy s kamarádama. Ono to mám pocit, se někde i psalo, že taková ta křest smrtí, nebo nevím, jestli to nebylo ve čtyřech dohodách od pana Duška, kde on vlastně říká, hele, na smrtelný posteli nebudete litovat, že jste mohli mít víc bavoráků a Mercedesů a že jste mohli mít větší barák a víc dovolených na Bali. Budete litovat toho, že nemáte doladěný vztahy a něco končí a vy jste to nestihli. Takže určitě potvrdím, že tam nějaká evoluce je. V minulém zaměstnání mě přirostly nějaké hodnoty, které ve svém životě mám ve zkratce DORS. A kdo mě zná tak, a ctí je, tak je to můj velmi blízký člověk. A hodně lidí ví, kteří jsou okolo mě, tak kdo je u hrstky, tak je v bezpečí.
A ty doors vlastně znamená důvěra, otevřenost, odpovědnost, respekt a seberealizace. A takhle vlastně i takovýhle hodnoty se snažím, aby pochopili moje děti. Takže bez důvěry já nedokážu fungovat. Jsem otevřený člověk, to znamená řeknu vám všechno, co vím. Protože si nemyslím, že i kdybych mluvil o našem nějakém patentu, v čem jsme světově unikátní, že by nás to nějak ohrožovalo. Jsem v různých startupových komunitách, kdy zažívám případy, že někdo má nápad, skvělý nápad, ale má hroznou obavu se o tom bavit, protože má strach, že mu to ukradne, tamten. Takže nic, všechno pod pokličkou. A já říkám, to je špatně. Naopak bavte se s množstvím lidí, ptejte se na jejich zpětnou vazbu. Takže otevřenost, rád nesu odpovědnost. To je vlastně ten adrenalin, protože pokud bych se nebál i v tom biznesu a nenes tu odpovědnost, tak by mě to asi úplně nebavilo. Mám rád respekt, ne mocenský, ale znalostní. To znamená, chci, aby lidi se mezi sebou respektovali ne z pohledu organizační struktury, ale z pohledu toho, co umím, jaké jsou za mnou výsledky. No a seberealizace, to je úplně pro mě nejvíc, takže... Skvěle, tak to si i já budu pamatovat a děkuji za dovysvětlení, takže i se nad tím zamyslím, jak to třeba mám já a udělám si takové porovnání. Tak blížíme se do toho konce, když jsem vám říkal, že podcast trvá 35-40 minut, tak jste říkal, že to je strašně dlouho, tak už jsme na konci, takhle to bývá vždycky, takže já moc děkuji za to sdílení. A vy na začátku, když jsme se potkali, tak jsem se vás ptal, jestli něco víte o dobrém tátovi a potom jsme si povídali a tak. Tak kdybyste teďka udělal takovou nějakou reflexi po té, co jsme se tady bavili o otcovství, důležitosti tátů a tak dál, jestli vás něco napadne, co byste o tom řekl, o dobrém tátovi, jestli to podle vás má smysl, proč je to důležité a tak dál. Za mě ano. Ano, už to taky zaznělo. My chceme být za ty hrdiny, za ty lídry, to znamená, nechceme ukazovat možná ty slabůstky. Nedej bože říkat, že máme něco jako chlap, že máme z něčeho strach, že si s ničím nevíme rady. Zaznělo obří rozvodovost. Ve svém okolí mám spoustu vztahů, teďka i dokonce čerstvě rozvedených. Za mě je, to vidíte na těch dětech, že tam chybějí ty vzory, jako vyvážený vzory, že prostě tam je samozřejmě ta maminka, která má být vzorem a má tam být ten muž tím vzorem. Takže pokud tohle nás, chlapi, dokáže nějakým způsobem nasměřovat, a já doufám, že jsem tady neplácel nějaký blbosti, tak to je jedině dobře, protože já jsem, znova říkám, nechodil do školy na předmět, jak být dobrým tátou. Tak to nechodil nikdo z nás a všichni se to učíme a budeme se to učit do konce života, i když budeme tátové a bude nám 70, 80, tak myslím, že pořád budeme reflektovat nějak. Takže já moc děkuju za ten váš čas, že jste popovídal o sobě a o svém životě. Můžu ještě jeden doplněk? Určitě. Není to. Ještě vlastně přemýšlím, jaký jsem táta. No hele, nějaký jsem. Na co si dávám velký pozor, že vůči svým dětem vůbec nepoužívám slovo proč. Jo, to proč je vlastně, ono je kouzelný, ale zároveň zákeřný, že jo? Protože někdo dokonce říká, že je útočný, že je vlastně konfliktní, protože my si právě z toho dětství odnášíme, že jsme to proč slyšeli tisíckrát. Jo? Proč máš zase špinavý kolena? Proč máš nepořádek v pokojčku? Proč jsi ještě neudělal domácí úkoly? Proč nemáš ještě vyčištěný zuby? A kdy my si tam hrajeme v rámci nějaký ty transakční analýzy, že jo, na rodiče, kde tam prosazujeme to svoje ego. Takže možná to je blbost, ale nechci, aby si moje děti odnesly do života negativní konotaci se slovem proč. A přesně tak, vyvolává to v nás okamžitě obranou reakci, to nás stáhne a budeme útočit zpátky. Takže ať je to dobře míněno, tak proč? Nemusí být ideální. Takže děkuji za tenhle doplněk, který je speciálním bonusem ještě, takže
takže proč ne, nepoužívat. Skvěle. Ještě jednou teda moc děkuju, děkuju za váš čas, bylo to moc pěkné povídání tady s Chrudimi, moc rád jsem za vámi přijel a budu se těšit, že vás budu dál v životě pozorovat jako inspirativního člověka. Rádo se stalo, děkuju moc. Děkuju a vám posluchači přeju příjemný den, děkuju, že posloucháte podcasty a sledujete Dobrého tátu. Mějte se všichni moc krásně. Na stranu. Pokud chcete slyšet další podcasty či webináře, nezapomeňte se přihlásit k jejich odběru. Novinky můžete sledovat také na mém webu dobrýtáta.cz, na mém profilu na LinkedInu či na Facebooku. Přeju vám krásný den a těším se příště zase na shledanou.